Výjimečnou možnost setkat se osobně s poslancem Europarlamentu měli lidé ve Frenštátě pod Radhoštěm. V jednom z místních hotelů tady uspořádali veřejnou debatu. Chtěli bychom lidem umožnit, aby se mohli zeptat na otázky, které trápí, týkající se především tohoto regionu, jelikož oba dva pochází z Moravskoslezského kraje. Bývalý hejtman Moravskoslezského kraje a dlouholetý primátor Ostravy mluvil také o těžbě uhlí ve Frenštátě. Důl Frenštát, já si myslím, že to jsou dvě věci. Jedna věc je to ložisko jako takové, to si myslím, že je naivní představit si, že nějaká vláda to odepíše. To je možná někdy za 100 let, možná za 500 let. Byl bych trochu mírnější, protože to odepsat podle mého názoru si nikdo nedovolí. To je příliš. Nevíme, co, jestli náhodou za 100 let přijde někdo, že uhlí je velmi cenná záležitost. Druhá věc jsou ty hnusné stavby na povrchu, tak aby, já si myslím, že se to má zakonzervovat velmi rozumně, tak aby nedocházelo k tomu vnějšímu, má normálně život fungovat a nechat to na budoucí věky. Tak to dělá mnoho zemí. S podobným názorem přijel i bývalý ředitel hasičského záchranného sboru Moravskoslezského kraje a současný senátor Zdeněk Nitra. Pokud bude nějaká iniciativa, není problém ji podpořit. Pokud by se to dostalo k nám do Senátu, tak určitě. Jo. Říkám, zatím to na stole není, vytváří se energetická koncepce státu, ale v tuto chvíli tak daleko ještě nejsme. Konečně náměstek hejtmana, náš člen pan Onucka je členem uhelné komise, takže i tady máme prostor pro to uplatnit ty svoje názory. Možnost promluvit si s europoslancem a senátorem využila 20 zájemců z Frenštátu i okolí.